Velikonoční víkend byl v Hlohovci na události bohatý. Kromě tradičních velikonočních zvyků se zde na Bílou sobotu konal první závod sezóny 2016 na domácí scéně v silniční cyklistice. Odstartovala zde velká cena Lhovce, Trofeo Cinelli. Organizátory závodu jsou šestý rok, Sportkomplex Břeclav, skupina cyklistů v Břeclavě a samozřejmě, že se to neobejde bez pomoci mnoha dalších lidí. Je v tom asi 200 lidí zainteresovaných, který tady tenhle závod musí uskutečnit. Hlavní sponzoři vlastně tady toho závodu jsou naši partneři z Ostravy, kteří nám dojedou tady pomoct a dávají do toho největší jak finanční, tak i tou pomoc na místě, takže díky nim už děláme šestý ročník tady v Lovci. Hlavním organizátorem závodu je Břeclavské občanské sdružení Sportkomplex, které kromě velké ceny Lhovce organizuje závody hlavně pro děti. Snažíme se ještě pro děti hlavně organizovat kritérium v Břeclavě v centru, kilometrový okruh. A to je určené především dětím, aby se chytli, aby začali sportovat a jezdit na kole. A mezi Hodonínem a Břeclaví organizujeme takový prestižní derby, časovku družstev a pro ty nejmenší na koloběžkách děláme časovku Roh Cup, která se jede kolem Die na nábřeží. Kromě toho, že se Lhovec nachází v centru jihomoravského cykloturistického ráje, je zpět z historií závodní cyklistiky již od roku 1976, kdy se do Lhovce sjíždila kompletní československá špička cyklistů k jarním nominačním závodům na závod míru. Slavíme dneska 40 let od prvního závodu v Lhovci, takže je to takový malý jubileum a ten závod měl takovou pomlku, asi 13 let, kdy se tohle nejezdilo a nám to bylo strašně líto, protože jsme poslední generace, kteří jsme tady závodili a tak jsme si říkali, že ty naše děti nemají šanci to zažít, tak jsme to znovu obnovili a už od roku 2011 jedeme šestý ročník. Již k samotnému závodu. Ten má nevídané množství kategorií a od toho odvozený počet 65 ocenění. Závodit zde může prakticky každá věková kategorie. Velkou cenu Lhovce odstartovali nejmenší účastníci a dopolední část uzavřela kategorie hobby seniori. Jednu hodinu pak začal hlavní závod, který absolvovali kategorie juniorů, mužů do 23 let a mužů elit. Hlavní závod bude na 13 kol, to je 104 km. A trať je trošku zvlněná tady tím cílovým kopečkem ve vesnici, takže ten ubírá síl každý kolo závodníkům, ale hlavní nepřítel závodníků bude vítr, který dělí pole na spoustu skupinek a do cíle ještě nám nedojel nikdy větší balíček. Jsou to jednotlivci nebo malé skupinky, kteří budou usilovat v závěru o prvenství. Dnesní bombonek na dort vlastně je, že nám tady startuje závodník, který jezdí Tour de France, Jan Bárta, který už nám tady jednou startoval, dneska se vrátil, protože se mu ten závod líbí a chtěl by ho dneska vyhrát, tak se budeme těšit, jestli se mu to podaří, protože minulý týden jel velký závod Milan San Remo, kde byl zase 250 km v úniku a to jsou obdivodné výkony, které ten závodník podává. Jan Bárta byl v roce 2012 nominován za Českou republiku do soutěží v silniční cyklistice na letních olympijských hrách 2012 v Londýně, což byl pro něj obrovský zážitek a nezapomenutelná show. Mezi jeho největší sportovní úspěchy patří účast na proslulém etapovém závodě Giro Italia v roce 2012, kde skončil ve 14. etapě na druhém místě. Co pro něj znamená zúčastnit se velké ceny Lhovce? Znám místní pořadatele, organizátory, takže určitě je to pro mě takový napůl domácí závod. Závodu se zúčastnilo na 500 startujících z týmů z Polska, Rakouska, Maďarska, Slovenska a elitní cyklistická špička z České republiky. Velkou cenu Lhovce vyhrál polský cyklista Bartosz Warchoł z týmu Whirlpool Outdoor. Warchoł nastoupil z první skupiny v posledním ze 13 okruhů a dorazil do cíle sám s malým náskokem před skupinou pro následovatelů. Na druhém místě dosprintoval Rakušan Michal Taferner z celku VSA Greenlife a třetí místo obsadil Slovák Marek Čanecký z rakouského týmu BMC Amplac. Nejlepším českým závodníkem byl čtvrtý Alois Kaňkovský z týmu Whirlpool Outdoor. V kategorii juniorů vyhrál Jan Gajdošík, na druhém místě skončil Adrian Foltán a třetí se umístil Tomáš Čepek. V kategorii mužů do 23 let se nejlépe umístil Lukáš Lemr, druhý skončil Michal Kukrle a na třetím místě se umístil Matěj Prudek.